Reklama je mimo jiné produktem vlastního omezení. Naplňování a překračování omezení je tvořilo. Struktura musí být dělivá. Když je rozdělíte, tak v jakémkoliv detailu a střihu existuje. Smysl bylo skutečně maximální vyčerpání kombinatorických možností vzájemných a vlastních pol základní řady elementů. Nejdůležitější vlastností mých struktur je, že pokračují na všechny strany. Jsou jako výřez z nekonečné konečné. Počítače můžou ovlivnit myšlení tím, že je čím hodnější a přesnější.